Hey, hold it right there, Taffer. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Jakub Smetana. Pixely s vámi, patroni. Retronation děkuje Železné kouli a Bohemia Interactive. Do koule choďte posilovat tělo, na stránkách bohemia.net hledejte práci. Jestli teda chcete pracovat v jednom z nejstarších herních studií v Česku, které stojí za tituly jako Arma, DayZ, Vigor a Islands, tak jdeme na věc. Hej! Přátelé, tak vás tady vítáme v našem studiu Retro Nation v relaci, která se jmenuje Artefakt, a sedí tady doktor Retro Olejník. A Pavel Retro Dobrovský. A my jsme tady od toho, aby jsme vám vyprávěli o hrách starých, starších i těch úplně nejstarších, o hrách českých, zahraničních, o hrách pixelovatých, polygonových, prostě o těch všech, které jste možná hráli před těmi 15 a více lety a nějakým způsobem na vás zapůsobili, a my mluvíme o tom, jak se tehdy vyvíjeli. Je to krásné povídání a dneska se podíváme do roku 2004. Honzo, pamatuješ si, jaký, no, jsem se chtěl zeptat, co jsi dělal roku 2004, ale to mě nezajímá zase tolik, jako spíš, jaký hry jsi hrál roku 2004? Hele, to byly hry jako Grand Theft Auto San Andreas, Half-Life 2, Chronicles of Riddick, Doom 3, Kotory, Fable, Far Cry. To byl rok, panečku. A Shade, Hněv andělů. Jako fakt. Jo? To jsi mě docela zaskočil, protože já taky. Fakt, no, jo? A my přece nehrajeme ty stejné hry, ne? Ale to už je dávno, Pavle, to je v pohodě. Jo, ten často smil. Jako, často smil, ale dneska, smil. Slib mi, že dneska už nehrajeme žádný stejný hry. Ne, dneska už fakt ne. Jinou. Já si hraju ty mainstreamovky, ty hraješ ty indie hity zletný. No, podívejte se. Tahle hra, o který tady dneska budeme mluvit, ten Shade, Hněv andělů, Wrath of Angels, ta se zabila od českého studia Black Element a pokusila se doslova o nemožné tehdy, protože zkombinovala hratel Tomb Raider s tím, co bychom asi nejlépe přirovnali k tehdy neexistujícím Dark Souls a Uncharted. Co si budeme povídat? Na poměry české scény to bylo naprosté zjevení. Tak trochu zapadlo teda to zjevení. No. A my si na tuhletu polozapomenutou kapitolu české herní historie posvítíme na přání Kuby Smetany, což je náš... Už zase. Kuba Smetana, náš super patron, opět diktoval a tentokrát, tento měsíc rozhodl, že budeme hrát Shade, a zkrátka nemohlo to být jinak. A že když to prý neuděláme, tak pocítíme the Wrath of the Cream Man. Hněv Smetany! Smetanový hněv. A to bychom rozhodně neradi. Takže jsme zavolali jednomu z původních autorů, fenomenálnímu Honzovi Zámečníkovi, kterému se říká taky Jabba. A Jabba je dost zajímavý sám o sobě, dělal třeba s Andrejem Anasasovem i s Honzou Eislerem, a teď má vlastní studio Loudcake, ve kterém pracuje na velmi, velmi utajované AAA hře. Přečte si s ním třeba rozhovor v Levelu 310, je super, ale o tom nechci tak úplně mluvit. Jabba nám řekl všechno. My mu za to moc děkujeme, všechno o Shadeovi. My mu děkujeme za tu ochotu, se kterou nám povídal a vyprávěl. Asi 2 hodiny jsem s ním skypoval. Ve skutečnosti 2 hodiny o Shadeovi a 3 hodiny jsme kecali. Jo, jako prostě bylo to parádní. Ale ještě předtím, než se vrhneme do toho hraní a popisování vývoje, tak tady je takový malý disclaimer. Některé informace o Shadeovi podlehly za těch 20 let mírné degradaci, znáte to. A jiné třeba zase nevíme. Takže to, co tady uslyšíte, tak uvidíte, spíš uslyšíte, berte s rezervou. Zvlášť, jestli jste se na té hře podíleli. Tak v našem videu se jako obvykle dozvíte, kolikrát se vývoj restartoval, proč ve hře není raketomet a k čemu se třeba při vývoji her hodí 3D skener. Takže můžeme asi skočit rovnou do hry, ano, a podívat se na to, jak se to vlastně celý hraje? Rozhodně. Protože Shade je sama o sobě velmi zajímavá věc. Člověk, srovnejme si hlasitosti, aby jsme všichni něco slyšeli. Ve které se ocitáme v roli chlapíka, který má Desert Eagle a meč a případně nějaké jiné další sečné zbraně.
a prochází několika realitami, prochází současností trošku, potom středověkou realitou, egyptskou realitou a jakousi říší stínu, hledaje tajemný, řekněme, obelisk a především svého bratra, kterého chce zachránit. Tady vidíte krátký takový úvod do jedné z těch příběhových misí nebo do jedného toho světa. Já to s dovolením přeskočím, abyste se podívali, když jsme mluvili o Dark Souls, co to vlastně znamená. Na jednu stranu je to akční hra, na jednu stranu je to RPGčko, lehké, na stranu další je to taková adventura a určitě byste tam našli prvky právě skákaček, jako zmíněný Tomb Raider. My se tady ale koukneme na nějaký první tady soubojíček, jednoduchý. Je to ty souboje, možná jestli jste ho tehdy hráli a nepamatujete si na to tak úplně, aha, tak jsou takové taktičtější. Taktičtější a neposrádají takovou jako určitou dynamiku, kterou jsme právě třeba dneska zvyklí znát z těch Souls her. Což je vlastně jako hrozně příjemný překvapení. Ach, umřeš, neumřeš, umřu já. Přibližně jako v Dark Souls, akorát tam není takový to you died. Jo. A celé to začíná tak, že se vlakem přiblížíte do zastávky, která je udělaná podle Rostok vedle Prahy. A tam jdete najít svého bratra, který vám tam zanechal nejspíš nějaký vzkaz. Váš bratr je archeolog. Vy vůbec nevíte, proč vám ten vzkaz zanechává. Jsou tam nějaký tajemný indicie. Fanoušci Dana Browna by zřejmě jako tady spozornili, co se asi tak přibližně děje. A první úrovně vás tak trošku jako seznamují s tím, co ta hra bude. Že to bude taková chodící adventura, byste si řekli. No, chyba lávky. Řekněme, že ten tehdejší tým nebyl zase až tak úplně zkušený, tak prvních asi 7 úrovní je takových pomalejších a žádná moc velká akce se tady neděje. Jenom je to takovéhle pěkné pobíhání na skrz nejrůznější prostředí. My se na to podíváme, protože je to část ze současnosti, která nám trochu přiblíží ten příběhový, ten děj. Shade, když vyšel, tak vyšel pod hlavičkou společností Cenega a jak zmíněného studia Black Element Software roku 2004. Vývoj ale ve skutečnosti začal už někdy kolem roku 1998 ve studiu Codex Computers Radka Wolfa. To mimochodem tohle studio, když se podíváte do rejstříku, tak má celkem zajímavou historii, do dneška v nějaký podobě existuje. Ale asi už nic moc nevyvíjí. A ten samý tým si začal později říkat Black Element a dělal pro Amigu 2 důmovky Testament. Na těch si programátor Filip Doksanský vyzkoušel, jak naprogramovat a optimalizovat engine. Je docela zajímavý, že pracoval na Amize 4000, což byl asi jeden jediný člověk na celém světě, který měl Amigu 4000 a byla to teda druhá polovina 90. let, takže v době, kdy vlastně Amiga to měla už za sebou, ale někteří lidé se s tím prostě těžko vyrovnávali. Tady jenom k našemu pobíhání po hotelové lobby, když jdeme právě do pokoje našeho bratra, dodám to, že když se podíváte na výzdobu stěn, tak zjistíte, že Radek Wolf a zřejmě právě i Filip a i Petr Karleček, který byl třetí ze spoluzakladatelů Black Element Software, tak měli rádi určitého spisovatele. Poznáš kterého? Nebyl to náhodou Lovecraft? Byl to náhodou Lovecraft. Jak mi Jabba říkal, tak on jediný ho rád neměl. Nebo mu jakoby nic neříkal, ale každopádně je tady taková pěkná podsta panu Lovecraftovi, což je jeden z easter eggů, ale řekněme toho lehčího ražení. Aby jsme neprobíhali všechny dveře tady, tak je dobré podívat se i do knihy hostí a zjistit, že bratřík se ubytoval v čísle 13. Aha, náhoda, náhodička. A hop, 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 jo, tady prostě se dělují takovýhle strašné věci, že máme jako nejrůznější vidiny. Samozřejmě to bude ten poslední, že jo. Až úplně nahoře a tam se pak se stane další část příběhová. Jak už jsme si říkali, Filip Doksanský, který programoval engine pro Testament na Amize, tak najednou jako zjistil, že na tu Amigu to není tak úplně ono. A tak se rozhodl, že ho přepracuje pro PCčko a dokázal to pěkně, prosím, aspoň teda Jabba říkal, za 3 týdny, což je fenomenální a neuvěřitelné. A byl to velmi pokročilý engine, takový, který uměl třeba dynamické stíny, barevná světla a všechny tyhle ty záležitosti. On ho pojmenoval Enforce a do dneška
Aha. Do dneška se jeho části vyskytují, pardon, ano, on operoval v Enforce a do dneška se jeho části vyskytují v engineu, který používá Bohemia Interactive na ARMu. Tak, zkrátka už tehdy to byl pořádný kus technologie, jak Pavel říkal, umělo to dynamický stíny, barevný světla a tak dál. Meat Engine je super, ale k tomu engineu většinou ještě potřebujete nějakou hru. A nápad na ní tu byl samozřejmě taky. Tu hru původně pojmenovali Nefandus. Nefandus byl tajemný obelisk, který najde armáda a pak se začnou dít věci. A v hlavní roli té hry byl kněz, který na různých vojenských základnách hledal svého bratra. Používala se fixní kamera a přechody mezi obrazovkami. A jednou za čas se ten kněz mohl proměnit v démona, ale třeba v kostele nesměl. Takže to bylo takhle jako omezený. A hratelnost se tou svojí hororovou atmosférou docela blížila hrám jako Resident Evil. A svým způsobem vlastně ta hlavní postava byl trošku takový Konstantin v podstatě z komiksů nebo z filmů a seriálů, tenhle Konstantin. My máme vlastně i nějaký obrázky a můžeme se na to podívat, jak to vypadalo a to máme tady. Ano. Takhle vypadalo Nefandus. Takhle vypadal Nefandus, to byla ta první verze toho, jak to mělo vypadat. Už to vlastně fungovalo v tom zmíněném engineu, jenže s těmi fixními kamerami. Takovýhle projekt ale už potřebuje solidního partnera. A tak Filip společně s Radkem Wolfem a Petrem Kadlečkem zakládají roku 2000 Black Element a vstupují do jednání s firmou Cenega. Tak tam se domlouvají na spolupráci a Black Element se stává interním studiem. Cenega tehdy měla docela dost velkolepý plány, chtěla proniknout s českými hrami na mezinárodní trhy. No a proto pro ten mezinárodní trh se něco jako Nefandus úplně nehodilo, protože ty úrovně byly rozlehlý a fixní úhly kamery znamenaly, že přesun trvá dlouho a hráč zbytečně často bloudí. A tak se změnilo název, žánr, příběh a prostředí. Ano. Tak nějak jako všechno víceméně. Například zmizel i kněz, protože někomu se to zkrátka z náboženských důvodů nepozdávalo. Pojďme zpátky do hry, ať nekoukáme jenom na statické screenshoty. Během následujícího čtyřletého vývoje došlo k řadě dalších dramatických zvratů ve hratelnosti a jak nám říkal Jabba, tak oni vlastně nedělali jednu hru 4 roky, ale dělali 4 různé hry za rok. Další verze byla třeba s paralelními realitami a s plamenometem, ale to se také neprosadilo. Škoda. Naštěstí Cenega vycházela Black Elementům poměrně hodně vstříc. Já tady budu takhle jako utíkat. Pánové, promiňte, já tady vyprávím. Mohli byste prosím jako mě nechat chvíli na pokoji. Já tady říkám o tom, jak jste vznikli. Asi to budeš muset přebrat. Asi jo, já si myslím, že oni jim totiž už uhnili uši a oni tě vlastně neslyšejí. Jo, takže mohl by se vrátit v tom našem scénáři trošku, ono nám to odjelo. Cenega vycházela Black Elementům poměrně hodně vstříc, až teda na jeden případ, ke kterému se dostaneme, kdy se vlastně všechno jakoby hodně měnilo. Každopádně ta původní domluva byla celkem férová pro všechny strany, holkům to vyhovovalo a začali dělat hru. Honzo, nemáme tam nějaký dotazy? Máme tady dotazy. Casey Ryback se nás ptá, jak došlo k tomu, že to skončilo zapade v pošetce. Myslím si, že se k tomu dostanem, souvisí to zkrátka s tím, v jakém stavu ta hra vyšla, jaké měla prodeje a tak dál. Dostaneme se k tomu. Filip Cooper píše, promo a marketing hry bylo asi dost odfláknutý, protože jsem o té hře nikdy neslyšel a to jsem v roce 2004 hrál všechno, co šlo. Já jsem zaznamenal recenze na tu hru ve všech českých herních médiích, takže s tímhle s tím já úplně nesouhlasím, že by to nebylo vidět. Takže ve hře jsou vlaky, je to podle pravdy a dá se tam krokovat v dungeonu, ta hra nemůže být špatná. A uvidíte potom, až si budeme na konci číst recenze, že si skutečně odnášela docela povedená hodnocení. Pulse se nás ptá, drž Pulse. Jednou ze zajímavostí je, že můžete zvednout zbraň nepřátel a používat jí. A každá ta zbraň má trošku jiné charakteristiky, takže třeba tenhle ten velký meč je pomalejší než ten magický meč, který používám. A tady ta palice
já takhle zaběhnu, aby mě netrefil šípem, tak je zase hrozně rychle. Hezký. Hezký. Na to jsou ty lehké RPG prvky. No, na tyhle ty dají jiný zbraně, ale už nefungují potom ty komba, které fungují na ten magický meč. Puls se ptal, jestli se to ještě dá někde sehnat. A já si myslím, že nejsnažší je sehnat originálku. A to ideálně někde na Aukru nebo nějaký cover mount. Já mám dojem, že my to tady máme na nějakým leveláckém DVDčku. Já bych k tomu něco Abičko řekl, jo? Protože ano, předtím, než jsme to spustili z nějakého toho coveru, tak jsem se snažil Shadea koupit vlastně oficiálně na internetu. Šel jsem na Good Old Games, nic. Uh-huh. Šel jsem na Steam, nic. Pak jsem zjistil, že Cenega nebo JRCčko má nějakou prostě distribuční platformu internetovou, že si tam jako tu hru můžeš objednat a že ti jako, že si ji můžeš jako koupit. Za asi 139 Kč říkal jsem, tyjo boží, tak to jako kupuju hned, vlastně vůbec o tom jako nějakým způsobem neuvažuju. No a to bylo, děkujeme, že jste si koupil naší hru, zadejte prosím poštovní adresu a my vám ji tam pošleme. Takže možná, že skutečně přes tady tuhle tu záležitost se to dá do dneška sehnat jako oficiální krabicovka, ale abych pravdu řekl, neskoušel jsem to. Jasně. K jedním zajímavostem, který to zase spojují trošku s tou filozofií a konceptem Dark Souls, jak ho dneska známe, patří, že není možný ukládat v libovolné chvíli, ale musíte vždy dojít takovéhlemu podstavci, na kterému se uloží vaše pozice. Naštěstí se nerestartuje celý herní svět, aby najednou z ničeho nic ty potvory byly zpátky na místě. Ale můžete udělat to, že když třeba by jsem teď jako vyběhl, zabil pár dalších potvor, tak se vrátím, rozbiju toho svého uloženého pána a znova vlastně uložím. Takže tímhle tím způsobem se tam saveovalo. Jasně. To je jako docela taky vychytralý, protože si spřál, aby už ten další checkpoint byl a aby se prosekal těma nepřátelama. Tak tady si podíváme na ten slavnou změnu v démona. Démon umí některé věci, například tlačit krabice. To lidi neumějí. A protože ty krabice jsou prostě asi strašně těžký nebo tak něco. Takže to ten démon dá, ale pak samozřejmě má i nějaká kouzla, která může vyvolávat a používat na nepřátele. Firebally obvykle jsou to ta ohnivá kouzla, ale může si je přibírat ve speciálním magickém obchodě, ke kterému se taky dostaneme. Já nebudu, odpuste mi za démona, až tolik hrát, protože mě to vlastně s ním až tak nebaví. A namísto toho budu spíš jako šermovat, mečovat a zabíjet ty potvoráky takhle pěkně na blízko a nebo zbraní. Tak projdeme poslední dotazy. Jesus se ptá, kde se tam vzal středověk. No to je součást toho příběhu, který vás protáhne po několika odlišných érách. Podíváte se třeba i do Egypta a si myslím, že je to spíš jako na to trošičku navěšený, tak aby to prostředí bylo co nejpestřejší. Hele, celý ten příběh, já ho nechci jako o něm moc mluvit, protože je to... Tohle je pěkně hloupý. Či. Já mám asi trošku couvnu, abyste na to viděli. Jestli za mnou půjde, jo. Celý ten příběh je o tom, že hledáte svého ztraceného bratra archeologa, který někde je a pomáhá vám ho hledat jakási paní, která o sobě tvrdí, že když jí pomůžete, no, taková magická, takový anděl, že když jí pomůžete nalézt nějaký artefakty, tak... že prostě toho bratra najdete. Ten příběh má jako takový asi jako nepřekvapivý nějaký jako rozuzlení. Každopádně na konci těch světů nebo i v jejich průběhu, když najdete nějaký podstatný artefakt, tak vám ta paní v animaci něco sdělí, jako třeba co máte dělat dál. Váš hrdina se podíví, proč to má dělat a ta paní řekne, to zjistíš. Mm-hmm. Což je naprosto famózní, já už jsem z toho měl opravdu velkou legraci, protože ona třeba řekne, musíš najít 3 kusy nějakého srdce. A vy řeknete jako, a proč? A ona, a to zjistíš. Mm-hmm. A nebo, a musíš jít tam a tam. A proč? Zeptá se hrdina. Na to si musíš přijít sám. Jsi dostatečně chytrý na to, abys to věděl. Tak samozřejmě, jasně. Kde si říká, že se tam trošku jakoby projevuje to, že ten scénář byl několikrát přepisovaný a někdo si pak řekl, hele, nebudeme to už moc hrotit. Tak... Další dotazy. Myslíte si, že by původní koncept a la Max Payne byl úspěšnější? Konec konců to byla Matrix doba. Musím říct, že nevím, co je to původní koncept a la Max Payne. Tak my se dostaneme k těm jednotlivým konceptům a k tomu průběhu vývoje, takže o tom si ještě popovídáme. Stejně tak o tom, jestli to bylo hratelné a dohratelné až od verze 1.2 nebo 1.2. Dostaneme se k tomu? Dostaneme se k tomu, ano. To je dobrý. Tak...
K fyzice se dostaneme, jestli to bylo v Game Page, to vážně netuším. Bylo. Byla tam reportáž tam byla... z vývoje. Aha, vida. A kolik zbraní u sebe může postava nosit? Hele, nevím, můžeme pak začítovat a mít všechny. A... tohle asi nedám, to je docela rychlej. Jestli to má něco společného se Star Wars, ne, když tam je svítící meč, tak to ještě nemusí nutně znamenat, že to jsou Star Wars. No, je to tak. Všimněte si tady mimochodem u tohohle pána, než mě zabije, toho, jak se chová, jo. To je vlastně... Už mě zabil. Nevadí. Je vlastně hrozně hezký, že ta umělá inteligence má takový parametry lidského chování, nebo takového neobvyklého, což v té době nebylo zase až tak zvykem a my se taky dostaneme k tomu, proč to tak bylo. Já nahraju další místo. Ano, nahrávej a já se mezi tím vrátím k vývoji. Podíváme se na úplný začátek toho vývoje, protože práce začaly v malém baráčku v Košířích, hnedka vedle sídla Cenegy a JRCčka, takzvaný, tam se tomu říká na kopečku. Ano, kopečku. Na kopečku. A taky se začal rozšiřovat ten tým, protože ze začátku na hře dělali jenom 4 lidé, ale rychle přibrali zvukaře Jardu Kašného a 2Dčkaře Aleše Horáka, animátora Jirku Bartoňka a level designéry to byl Pepa Vlach a Rudolf Snížek. Tak jo, a vlastně abych nezapomněl, taky tam byl programátor Andrej Turek, který udělal vizuální editor přímo v běžící hře, což byla neskutečně praktická věc. Prostě jste tu hru mohli zastavit, stiskli jste nějakou kombinaci typu Alt F7 a hned jste viděli geometrii a logiku té úrovně. A jinak ale jako každý z kluků tak nějak jako dělal všechno víceméně a ještě z těch lidí, tam dál byl vlastně ještě modelář Jirka Růžička, který dokázal za noc vyšvihnout smrtku, jak jede na vzpínajícím se koni. Stoj ve svém povídání, protože já tu smrtku asi hned ukážu, řekl bych. Ona teda jako nebojte se, nebude jako to oživla, ale je tady nahoře. Mám pocit. Jo. Nebo je tam někdo, kdo jede na vzpínajícím se koni. Honzo, přepni možná do hry, aby si tady chvíli lidi užili to bitvení a taky to prostředí, protože zrovna tady je takové opravdu hodně mysteriózní. Dobrá, tak vypínám kameru a jdeme off. Thank you.
My se na chvíli přihlásíme jenom proto, aby jsme vysvětlili, že tady se dostáváme do onoho zmíněného Magic Shopu, ve kterém se dají dokupovat schopnosti pro démona. Já zatím nemám moc těch takzvaných plamínků, takže nemůžu toho moc koupit a vlastně můžu koupit něco jako víceméně. Tady asi ten první, ne, ten už jsem koupil. Asi nejlepší nebo nejdražší je tady ten vítr apokalypsy, který by měl teoreticky zničit všechny nepřátele ve vašem okolí, jak to tady čtete, a já na něj pořád šetřím tedy, takže já ho ještě nemám. Vrátíme se zpátky do toho prostředí. Já jsem říkal Honzovi, že tady se ukazuje vlastně, jakým způsobem se skákalo, jakým způsobem byla řešena ta vertikalita prostředí na mnoha dalších místech, že tady se trošku dostáváme k tomu dojmu toho Tomb Raidera, řekněme, a tady zase bude nějaká mlátička, jestli si to pamatuju dobře. A tamhle už jde pán. Hello. To je takový pán, co dlouho nejed. Takový trošičku pohublej. Tak, nikdo jiný nech nejde, takže můžeme to uložit a pokračovat veselé dál. Tady asi myslím bude zase další mlátička, ale pojďme se na ní ještě podívat, protože on má ten shade v tom soubojovém systému hodně co dát, pakliže používáte ta správná komba, v této chvíli jsou zatím jenom dvě, až se dostaneme dál, tak budou tři, spočívá to ve správné blokaci a použití těch směrových šipek, jak je tady vidíte. Ne každý to věděl, tohle to, a ne každý to uměl používat, takže někdy se stalo, že ty lidi prostě jako to vůbec nepochopili, jak to hrát, a byli z toho takový zmatený, že pořád umírají. Zombíci samozřejmě jako až tak ty komba nepotřebují, ty se dají vysekat jednoduše. Už jich tady trošku víc. Hele, ale vlastně, když jsme byli mimo obraz a měli jsme stlumený mikrofony, tak jsme tady rozebírali tu vizuální stránku a já jsem říkal, že se mi hrozně líbí ta atmosféra té hry, že jako nevypadá to vůbec špatně, když jako přihledneme k tomu, jak komplikovaný byl vývoj té hry, jak se dlouho táhnul a co tam všechno bylo za peripetie, tak vlastně ano, možná po té technické stránce to není až taková sláva, ale mně se ta výtvarná stránka a ta atmosféra pořád neskutečně líbí. Je to dobrý, je to opravdu v tomhle směru je to dobrý, dá se tomu vytýkat. Především to, že se v tom projevují neskušenosti třeba v pacingu takzvaným. To znamená v tom, jak je ta hra rytmizovaná, co se kdy děje, ale nedá se tomu moc vytýkat jako třeba ten souboják. Ten je takový jako vlastně funkční, hrozně funkční. Jasný. Takže v tomhle směru je to dobrý. Tohle to je zase jediný způsob, jak si doplnit zdraví, takže opět jako tím se zvyšovala ta obtížnost. No, možná se můžeme vrátit zpátky. Dobrý den, tady, vás jsem tady nečekal, nikdo tady nečeká španělskou inkvizici kosturu. Tak, a zatímco ty budeš likvidovat, co by španělská inkvizice hříšníka, tak my jsme, když už jsme tady vlastně nakousli tu atmosféru a jak ta hra vypadá, tak tím se vlastně vracíme k modelářovi Jirkovi Růžičkovi, který, jak jsme říkali, dokázal přes noc vymodelovat ledacos. A můžeme to tady i ukázat, máme tady protože v něj artworky. Takzvaný růžena. Pozor, ty bude překvapení. Jo, já už jsem přepnul artworky. Dobře, nevadí. Proč je takzvaný Růžena nám poslal zprostředkovaně to, co vyráběl pro Shada. A on si prý děsně liboval jako v různých formách šílenství. A tak kolegy občas vyděsil, když ho třeba ráno našli schovaného spát pod stolem v kanclu s tím, že po budově chodí mimozemšťani a chtějí ho unést. Jabba říkal, no on si dělal legraci a potom se tak zarazil a říkal, nejspíš. Tak přepneme ještě tady na druhý IT. Ano. Tak, no a jak se ten tým zvětšoval, tak se tam stala taková zajímavá událost. Oni byli totiž v rámci toho areálu, kde byli, tak byli přestěhováni na nové místo. A to do vzorového bytu, na který se chodili dívat zájemci o bydlení v blízké rezidentní zástavbě. Bylo to luxusní, no vypadalo to tak, ale všechno to bylo falešný. Vlastně jediné, co fungovalo, tak byl záchod. Ano. Prostě taková kulisa, taková Potěmkinova vesnička. Ano. Tak pojďme zpátky do hry.
jsme zpátky ve hře. A asi tady znovu dáme zombíky. Tohle je most. Zombíci se tohle neomrzí. To byl most, to je typický most. To byl typický most, ano. A já jsem tady jako především chci ukázat ten šok, který se tam stane, když naleznu knihu hříchů. Tak nejdřív musíme tady teda trošku jako vyrubat tady tyhle ty pány, protože ty překážej. Teď vidíte, že to klikání, když se snažím uklikat, tak že to je tak trošku jako méně zábavný a efektivní, než když po nich jdu těmi kombi. No to bylo, myslím si, že jsme se o tom bavili, že spousta kritiky se snesla na ten soubojový systém v momentě, kdy to člověk zkoušel hrát čistě jako clickfest, prostě no, do toho bušit. Jako diablovský. Jako diablovský. A k tomu se taky dostanem. K Diablu se taky dostanem. My během dnešního artefaktu pokryjeme neuvěřitelné množství různých témat, různých her, engineů, technologií a bohuví čeho všeho ještě dalšího. A když už jsme u toho engineu, tak vlastně doksanskýho engine podporoval editory pro Quake, ve kterých se stavilo z takzvaných brašů, což byly vlastně základní tvary, krychle, kužel, kvádr. A my vlastně máme i ukázku z náhodného editoru pro Quake, abyste tak měli představu. Představu, protože tahle to jako vypadalo. On dokonce doksanský tehdy zmodifikoval nějaký existující editor Quakeovský. Přes který se dělali teda levely do Shada. Jo. A vlastně, když už bylo u toho Quakea, u té inspirace, tak z něj byl převzat systém animací, který vznikaly morfováním jednotlivých poloh panáků. Tak, ale doba už tehdy pokročila a Jabba říkal, že už byl tak jako otravnej, že potřebují něco modernějšího, že Filip za pár týdnů napsal kompletní systém pro skeletální animaci, za který by se nemusela stydět leckera zahraniční firma. Tvrdí Jabba. A vy se teď podívejte, vezmu si zase knihu hříchu tady s dovolením. Vezmi si knihu. Ale kniha hříchů. Největší hříši. Ups. Padám. Ale jsme ty... Zatracená gravitace. Ano, bylo tam překvapení. To právě říkal Jabba, že limity toho engineu tam samozřejmě byly, například s nasvícením, a že oni nemohli moc dělat takový to, že se pod tebou nečekaně něco propadne. Mm-hmm. Protože to bylo jinak barevný. Nedalo se to jako dalo se to poznat, prostě, že se tam něco stane. Takže on by to jistě vysvětlil technicky a možná, jestli je na chatu, tvrdil, se bude dívat, tak to tam i technicky vysvětlit může, ale my tady zatím budeme skákat a snažit se nespadnout dolů, což se občas také děje. Ty jsi mluvil o té animaci, ta je zajímavá sama o sobě, protože všechno, co vidíte, ať už jde o animace hlavního hrdiny, anebo těch nepřátel, je mockupované, motion capturované. Ano, slyšíte správně. A proč? Počkejte, tady se podíváme ještě na takovou tu jako Tomb Raiderovskou štinu. Ano, ano. Tady si ta jako zase, jo. Ono totiž, když vás vlastní firma, která zároveň vydává hry pro jakousi Bohemia Interactive, která udělala jakousi armu, tak to se vyplatí, jelikož kluci z Bohemky měli mockupové studio. Neměli ho daleko, měli ho dokonce hned ve vedlejší hale, vedle toho vzorového bytu, kde ty kluci z Black Elementu pracovali. Takže to je celkem jasný, že oni zaskvatovali mockupový studio, no, že jo, a začali to zkoušet. O co šlo, Honzo, o jaký systém? No, byl to optický systém společnosti Vicon, což jsou takový ty klasický odrazový kuličky, to nejklasičtější asi, co znáte z různých fotek a making of videí. Ty jsou snímaný 8 kamerama a vlastně, jak Pavel říkal, tak tenhle ten celý setup byl vlastně v tovární hale hnedka vedle. Oni to potom celý odstěhovali do Mníšku, do Stodoly, kde jsme taky natáčeli kdysi dávno nějaký motion capture a pamatuju se, že Štěpan nám tam říkal vynikající příhodu o tom, jak chtěli do nějaký army snad přidat osla nebo ovci a šli tam za jedním z těch, sedláků, který tam měl prostě stádo ovcí. A říkali, jako, strejdo, nechcete nám půjčit ovci na odpoledne, my vám jí večer vrátíme. V pořádku, bude v pořádku. Bude v pořádku, nic se jí nestane. A myslím, že
nakonec se jim jako nepodařilo sehnat ovci na, na motion capture. Okay. Pravděpodobně místního natolik vyděsili, že od té doby si na svoje ovečky dával mnohem větší pozor než předtím. Hele, ono těch historek s mockupem asi v Bohemce bylo hodně, zvlášť, že to zaváděli, a nejinak tomu bylo i v případě mockupování a animací pro Shada. Zjistili třeba vývojáři, že udělat animaci naražení do zdi je prakticky nemožný, protože kamery musí neustále vidět ty markery, no, že jasně, který to snímá, a jinak to prostě nefunguje. Pojďte se na to ostatně podívat. Pojďme pustit první mockup 1, kde uvidíme první, úplně první mockup, který udělali. A už jako vlastně vypadalo docela dobře, oni z toho byli úplně nadšený. Nutno ale teda také dodat, že první mockupy, který udělali, tak vlastně potom všechny hodili do koše a začali to předělávat úplně znova. Většina těch, který vidíte, opravdu jako drtivá většina, tak ta je právě nahraná Honzou Zámečníkem, který se stal, přestože přišel do týmu později, tak se stal takovým jako v uvozovkách duchem, kreativním duchem, a byl ve skutečnosti 3D grafikem a animátorem. A vlastně všechny ty animace dělal on, a pak, když on teda zrovna nebyl k dispozici, tak to dělal třeba Radek Wolf, anebo animace toho šermování, tak to dělal profesionální šermíř, který ho si najali, protože neuměl nikdo z nich jako šlehat mečem, tak jak se to, jak se kde, to dělá kde správně. Sehnali ty kostlivce? No tak to víš, ve skříni jich pár měli. No. Okay. A tohle to není jediná ukázka animace. Máme tady ještě jednu, k ní je také velmi veselá historka. A to sice, že tady u tohohle toho došlo k úrazu, který je tam celkem jasně vidět. Honza Hovora z Bohemia Interactive totiž Jabovi tvrdil, že nejde spadnout jako mrtvej bez toho, aby sis nedal ruce před obličej, protože prostě je to instinktivní. Padáš, dáš svůj ruce před obličej. No a Jabba to teda schválně udělal, aby bylo vidět, jako, že to půjde. A jak měl na hlavě ty tvrdý markery a strašně sebou řízl, tak omdlel. A tohle to je právě jakoby ten mockup toho, kdy on jako padne dolů a takhle udělal mrd ho a zůstal tam ležet. A teďka to zatmění. Jo. Je tam hodně takový pravý. No a vlastně, když už máte prostě ve vedlejší budově takovýhle skvělý studio, ve kterém můžete vymýšlet všelijaký blbosti, tak se samozřejmě mockupovalo úplně všechno. Mockupovalo se třeba i otvírání dveří, a to v tolika různých variantách, že to nakonec... Vlastně nakonec se zjistilo, že nikoho nebaví pomalu otvírat dveře, protože je to prostě pomalý. A tak namísto toho se dveře otvírají rychle, a to tak, že prostě vykopnete. My jsme se s Jabou, když jsme o tomhle tom mluvili, tak jsme se hodně bavili, protože on říkal, on posléze dělal ve Warhorse, že tam všem vysvětloval, že když udělají ty dveře tak jako, aby tam byla ta animace, že ten hrdina vezme za kliku, že jo, a přitáhne k sobě nebo od sebe, takže to bude každýho akorát štvát, takže nakonec to stejně dopadne tak, jako že ty dveře se budou rychle vykopávat a rychle otvírat. A říkal, no a pak to tak jako tím strávili nějaký čas a pak se ty dveře začaly rychle otvírat. No. A je to. A je to. A když už jsme byli u těch modelů, u těch animací, pojďme ještě zmínit to, že se používal Lightwave pro dotahování animací, potom Motion Builder, takže to je taková ta důležitá výbava. No a vlastně v té době, kdy se tohle to řešilo, tak se k ním přidal i Adolf Lachmann, kterýho asi znáte jako výtvarníka Machinária. Mimo jiné. A ten je jako první úkol. Ten jako první úkol po nástupu dostal vytvoření démona. Takže to vzal zodpovědně a neudělal jen tak ledacos, ale udělal přímo sochu. Takovouhle sochu. Takhle to vypadalo. Vypadá to skutečně impozantně. A v podstatě tahle ta socha byla 70 cm vysoká. A tu sochu naskenovali pomocí 3D skeneru. Zkoušeli to. Ten skener měl rozlišení 256x256 bodů a nakonec
tady tahle ta úžasná věc nešla použít, protože když se to všechno spojilo dohromady a prostě se to zprocesovalo, tak to bylo moc velký a ty softwary, které tehdy byly dostupné, tak s tím zkrátka neuměly efektivně pracovat. No a vy si můžete všimnout, že tady to je jenom takový jako torzo a on totiž ten démon původně neměl nohy, měl jenom ocas a lítal a taky neměl ruce. Vypadalo to docela divně. Vypadalo to hodně divně. Vypadalo to docela divně, takže po nějakém takovém jako vyhodnocení situace se vývojáři rozhodli, že mu nakonec ty nohy dají a upravili mu i ruce. Takže 3D skener, který tehdy musel být neskutečně nákladnou technologií, tak bohužel selhal, byl pomalej, nedal se nosit sebou, ty výstupy z toho se nedaly dostatečně dobře zpracovávat. Ale tou dobou už ke slovu běžně přicházela digitální fotografie, takže si všichni ve studiu koupili Canon UltraZoom 2100 a tím dělali textury. Já si pamatuju, že to byla taková ta doba kolem roku 2000-2001, kdy to zavedl hodně třeba Max Payne, když vlastně ty vývojáři pozbírali foťáky, vyrazili do New Yorku a tam prostě místo toho, aby si fotili Empire State Building a podobně, tak tam lezli po těch zapadlých uličkách a fotili si omítky zdí a z toho se dělali textury. No a vás by teďka možná zajímalo, kdo má tu sochu doma, jestli se náhodou nedá koupit a že by to byl jako skvělej sběratelský kousek. Inu, bohužel dopadlo to tak, že ta socha se rozpadla v koutě, protože ta hlína se musí vlhčit a nakonec se o ní nikdo nestaral. Takže je to tak, je to tak. Takhle skončila slavná socha. A my se můžeme zase podívat na dotazy, protože jsme to tady nechali to, chviličku. Jsme to tak nějak jako teď hodně. Tak. A tady vidíte jakoby, a už je dole, super. Jaký tak, jsou tak, tam dotazy? Tyjo, jich tady hromada. Tak, která epocha, respektive prostředí na vás nejvíc zapůsobilo, nebo případně naopak, který nás bavilo nejmíň? Egypt? Já si myslím, že Egypt je krásný a podíváme se do něj za chvíli. Já se s dovolením podívám, jaký další save tam hodím, protože bych vám ukázal vlastně úplně 22. Ano, pardon. Tak od Spira je tady dotaz, že zvažuje, že by si tu hru zkusil a jestli byl nějaký problém ji spustit na moderním počítači. Vůbec. Bylo to v pohodě, jenom občas tam trošku blbne zvuk, je potřeba si tam pohrát s nastavením zvuku. Já tady přátelsky ukážu, jak to máme nastavený my, aby kdybyste, funguje tam hudba, ale může se stát, že nefungují ty ruchy. Tohle to je nastavení zvuku, při kterým to funguje. Tak. Jo, kvalita 3D zvuku nízká, vzorkovací frekvence 44, reproduktory stereo a vypnutý Creative EX. Lukáš nám píše, je možný, že místy připomíná legendární Gothic, možná jako tou technologií, tou výtvarnou stránkou asi ano, ale jinak je to podobnost čistě náhodná. To proměňování v démona je neomezené na libovolný čas, nebo je to něčím podmíněné? Vidíš tu modrou lineu pod ukazatelem života, tak to je vlastně čas, který můžeš využít na démona. Jakmile ho zapneš, tak to je mana. A jakmile ho zapneš, tak se to vyčerpává. Můžeme samozřejmě zkusit do démona. Já tady použiju cheat, který je I am Jabba. A přidá teda... Je, on přišel. A je tady. Aby nám trošku díl vydržel. Dva démoni proti sobě, jenom jeden může vyhrát. Tenhle je takový jako Lovecraftovský nebo Cthulhovský, který ho zabijím právě. Ale vlastně, tady bych si mohl vybrat ještě plamený roj, dobře, aby to jako vypadalo trošku líp. Jak říkám, za toho démona moc nehraju moc rád. Tak. Tím pádem ho nemám moc vymáklýho. Další dotaz od Gemma97. Nevím, jestli na to odpovíme hned, nebo si to necháme na později. Jaká je kvalita českého dabingu? Já myslím, že za chvíli to budeme moc spustit v nějaký obědní animaci. Tak, abyste tak si to pěkně užili a posoudili sami. Nestává se tam nějaký takový ty chytáky, jakože v tunách zavřených dveří jsou nějaký nevýrazný dveře, ty jediný správný, kterýma se postupuje dál? Tak ne. To si jako neuvědomuju, že by tam bylo. Ale je tam teda...
je tam asi pátá úroveň nebo šestá úroveň na začátku ještě v tom civilním světě, tak je hádanka, kde máš tři kola a musíš je nastavit tak, aby se otevřely dveře. Ono to není těžký, ono to se dá udělat na dva pohyby. Jenže každý přijde a začne těma kolama točit, že? A tím si úplně rozhasí tu konfiguraci. Jo. Takže tam jako lidi to i přestávali hrát, protože to je nejtěžší hádanka v celé hře hned na začátku. Honzo, já teď doběhnu tady vlastně ještě vlastně chvíli ten dubbing nebude, takže tak, za chvíli... Ještě tady jsou asi tři dotazy. Mm-hmm. Vím, že tohle to není úplně k tématu. Posel bohu, jestli scháníte, zkuste Aukro, S-Bazar, tyhle ty klasický Shadow Bazar ještě třeba. Tak, jestli ta hra po čase není stereotypní? Ne, není. Opravdu, jako asi z pohledu dnešního člověka, jo, ale člověka, který je zvyklý jako na to, že se pořád něco děje, tak je to možná trošku natahovaný, je tam kolem 30 úrovní, ale ta výzva je v některých z nich opravdu velká a nedá se říct, že byste se nudili. Spíš vás to jako naštve. Jasně, nevím, jestli to zmiňoval, ale vlastně tím, že se tam mění to prostředí, tak vlastně ta hra každou chvilku, nebo ne každou chvilku, ale... ta změna toho prostředí zkrátka přináší nějaký takový to potřebný oživení. Tak Honzo, prosím, tak. Teď pust tam ten dubbing, ať se všichni užijou. Výborná práce. Už toho mám plné zuby. Ještě je ale třeba najít dvě srdce. Tahle cesta nebude nijak snadná, ale ty jsi nebezpečný nepřítel a jako takový. Nebezpečný nepřítel? O čem to mluvíš? Válečník. Nebezpečný válečník, jak jinak. Zbývá už jen trocha času. Musíme si pospíšit. Dobře, co bych měl udělat teď? Otevřu bránu do dalšího světa. Čeká na tebe srdce anděla duší. Jen doufám, že příští svět nebude strašnější než tenhle. Ale je, člověče, je. No paráda, co je tohle za místo? Smrtelníče. Dostal se spod chrám boha, který má mnoho tváří. Je to pán severní oblohy, hrozivý Set. Ukryty hluboko ve spleti síní, leží části srdce anděla duší. Zdi chrámu však bedlivě stráží bystré oči a vnímavé mysli. Jediná cesta dovnitř vede přes tyto pohřební místnosti. Zde těla jeho služebníků nacházejí věčné spočinutí. Takže se ode mě chce, abych našel další část srdce? Ano, to je třeba. Měj se však na pozoru, smrtelníče. Najít všechny části nebude nijak snadné, ne tak jako minule. A jak si vůbec můžeš myslet, že to doteď bylo snadné? Má znalost věcí, které mají nastat, to dokazuje. Brzy však oceníš pomoc démona, kterého jsem ti seslala.
Jen doufám, že se ti podaří zdolat síly, které se semkly proti tobě. Jak jinak s mojí pomocí a s pomocí mého služebníka? Ty však uspěješ, takže je otázkou, zda prokážeš odvahu, vytrvalost a důl vtip, alespoň v takové míře, jako měl tvůj bratr. Tudíž jdi a prokaž, že si zasloužíš mé milosrdenství. Mňo. No, tak to bychom měli. Tak, už to dělat nebudeme. Tak co vy, smrtelníci, jak jste si to užili? Přicházíme do Egypta na Spirův dotaz, jestli jsou v téhle hře nějaké easter eggy. Odpovídáme, že ano. Například tady v Egyptě můžeš najít, myslím, že je to v Egyptě, můžeš najít mrtvou Laru Croft. A myslím, že je to taky tady, ne, kde je vlastně ruka Indiana Jones, to bylo ve středověku, kde je ruka s kloboukem, jo. To je Indiana Jones, který si nestihl vzít klobouk, že jo? A myslím, že je tam hvězdná brána. A je tam rozpadlá, rozbitá hvězdná brána, ano. Právě je nerozbitná, ale vlastně už je rozbitná, no. Tak, Ježišmarja, mumie. To jsou takový svěžnější zombíci. Tady ta, jako se blbě bojuje, musím říct, v těch stísněných chodbách. Tak a já samozřejmě se tady začaly množit dotazy na to, kdo to dabuje, kdo pak to mluví, a poznali jste správně, že hlavního hrdinu dabuje František Strnad. No ne. Gratulace všem, kteří to takhle rychle poznali. A Frantovi Strnadovi. A Frantovi Strnadovi za to, že trpělivě odpovídal andělovi, který mu neustále říkal, že síly temnot jsou silné a silnější a jsou temné. Že to musíš poznat. Ta temnota je prostě temná a má sílu. No, a tak, pojďme dál. No, když už jsme u těch temných věcí, tak si pojďme rovnou říct to, že během toho vývoje rozhodně všechno nebylo úplně růžové. My už jsme říkali, že Shade se vlastně dělala na 4x. Mimochodem, tady u nás, takhle jako mezi námi Retro Nationy, tak odhadujeme, že ten rozpočet mohl být tak jako bajvoko 15 až 20 milionů korun. No a to je, myslím, docela ještě jako i střízlivý odhad. Mm-hmm. No. A když se ani ta třetí verze hry nedařila, tak Marek Španěl z Bohemia Interactive, ta Bohemka vlastně ten projekt v podstatě dozorovala, tak on si nechal nastoupit celý ten tým a vyhodil z něj Petra Kadlečka. Ale vývoj nezrušili, vývoj běžel dál a autoři dostali poslední šanci na to, dostat to nějak na ty správný koleje, dostat to, nebo respektive zpátky na koleje. Takže si sedli a za 3 dny vymysleli vlastně, co v té hře bude, jak to bude fungovat a proč to bude fungovat. Měli za sebou ostatně 3 roky zkušeností a hlavně engine, ze kterým mohli počítat, takže nemuseli vymýšlet aspoň technologii. A došli k tomu, že teda chtějí, aby v tom bylo hodně toho tomb raidování, nebo respektive hodně jakoby skákání jako z Lary Croft, nebo z Larou Croft, protože je nebavilo dělat ty úrovně do placky. Ty, co je? Protože nebavilo dělat ty úrovně do placky a chtěli tam dostat do toho tu vertikalitu. Což se jim povedlo. Došli taky k tomu, že chtějí, aby tam byla umělá inteligence poměrně podobná jako v Severance Blade of Darkness. Nevím, jestli si to někdo pamatuje. Někdo to tady zmiňoval v chatu, že to vypadá jako Blade of Darkness. Výborně. Nejde to, myslím, výtvarně ta Blade of Darkness byla víc stylizovaná. Ale co se týče umělé inteligence, tak se skutečně inspirovali v tom, jak se chovají panáci v Blade of Darkness. To znamená, že tam je nějaký hrad a v něm jsou nějaký rytíři a oni přiběhnou jakoby k hlavnímu hrdinovi a nejdou úplně na fest k němu, jak to bylo v té době v akčních hrách běžný, ale vlastně se zastaví opodál a hrozej. A tak ho různě jako poštívají, jak by se řeklo Monty Pythonovsky. Hrozí mu, posmívají se mu, couvají před ním, uskakují nebo na ní naopak nabíhají. Prostě chovají se relativně lidsky. A když se podíváte na to, jak se chovají tady ličtí nepřátelé, ne tak úplně ty zombí a mumie, protože ty jsou blbí jako tágo, tak vlastně tam cítíte ten velký rozdíl, kdy oni stojí. A jenom tak na vás za chvíli tam bude nějaký Anubis nebo co. A jenom tak jako prostě, on nechce umřít, on neběží proti tomu meči, on jako si to s váma chce rozdat. On potřebuje bránit držet svoji pozici. Tak a ještě tam měli jedno takové jako hrozně vtipnou pravidlo, že jako se rozhodli, že do toho narvou všechno, co vymyslí do té hry. Ale proč, Honzo?
Tam bylo jako, tam bylo takový to, že z toho, z těch 100%, co vymyslí, jasně, tak no, půlku... Jasně, oni si řekli, že vlastně půlku z návrhu určitě nezvládnou. A půlky, ta půlka z té zvládnutý půlky, tak se nepovede udělat dobře. A z té fungující půlky bude další půlka dobrá. A když z té půlky budou mít hráči půlku rádi, tak se to povedlo. Takže jsme tak na jedný šestnáctině. Jako pravidlo půlky. Pravidlo půlky, pravidlo dvou půlek. A to, respektive to je to pravidlo tak osmi půlek. No, no jasně. No. A další věc, kterou oni... Dobrý, jo, to bylo dobrý. To bylo docela takový nečekaný. Další pravidlo, nebo další věc, kterou oni přebrali z té Severance Blade of Darkness, tak jsou ty komba, o kterých jsme tady už poměrně mluvili. Ale zajímavé je, že se málo vlastně vědělo, nebo on se to vědělo, že v té hře jsou nějaký komba, ale málo se používali. Protože šlo to hrát tak, jak vidíte teď, to znamená klikačka. Já do toho mydlím a on seká a nějak se teda jako prosekává směrem dopředu. Jenže to samozřejmě jde proti té taktické povaze soubojového systému, u kterého je vždycky lepší ty komba spíš používat, než nepoužívat. Protože zároveň s vlastně čekáním na okno pro kombo se kryjete. Takže je to takový pomalejší. Ale proč se tam tady tohle dostalo? No, dá ještě jinak. Je to takový Dark Souls přelomu tisíciletí, neptejte se. Proč se tohle tam dostalo? Když tam měli ten kombo systém nějakým způsobem vypracovaný, tak přišli lidé z Cenegy a začali to hrát a strašně jim to nešlo. Ale úplně ukrutně. A začali požadovat, aby tam byla teda ta diablovská klikačka, že tam jako, že tu jako budou umět. Takže se skřípěním zubů to tam vývojáři skutečně dali. Ale tím vlastně jako dali dvě možnosti, jak bojovat a jedna z toho byla to špatně. Aha. A hodně lidí to dělalo teda jakoby tou špatně. Oni tyhle někam jdou, hele, mohli bychom se podívat, jestli někam dojdou. Oni na mě neútočí. Jo, tak čau. Podíváme běžte, se. Běžte. A dali tam vlastně to klikání a pro spoustu akčních hráčů, notabene těch navyklých na diablovky, se to zdálo jako, že to je nepodařený soubojový systém, protože přece klikají jako blázni a umírají, jako jak je to možné. No, ve skutečnosti prostě se to mělo dávat skrz ty jednotlivý kombíčka. No a když vlastně vezmete to, že ten level design měl být takový více vertikální, a celý to tak jako působilo jako ten Tomb Raider, tak se tomu tak nějak jako začalo říkat Tomb Raider s mečem, no. Jo? No a nejprve tak trošku z legrace tam dali vývojáři i takový ty collectibles, takový ty sbíratelné věci, ty andělský slzy, které vypadávají z rozbitých sudů a tak dál. A s překvapením zjistili, že to lidi strašně baví hledat a sbírat. Jo. A Jabba vlastně vzpomínal, že vlastně měli neuvěřitelnou svobodu v tom vývoji a mohli si opravdu dělat, co chtěli a i přes všechny ty možné přehmaty, tak neustále dostávali další možnosti pokračovat v té práci. A lví podíl na tom nese Radek Wolf, který jako ten team leader dokázal dobře komunikovat mezi Cenegou a tím vývojářským týmem. Ale samozřejmě, jak je to v každém vývoji běžný, muselo se taky něco vyhazovat a do finální hry se nakonec nedostala celá jedna realita. A já si říkám, že možná to bylo dobře, protože ta byla vlastně zasazená do současnosti, bylo to takový jako vojensko, jak to říct, takový výzkumný, zkrátka jste prolejzali laboratoře, pitevny, kde byly prostě chlaďáky s mrtvolama a nějaký vojenský základny v lesích a tak dále a tak dále. Navazovalo to dost na ten původní koncept Nefandu. Když to byl Nefandus. Tak pojďme ještě v rychlosti kouknout na dotazy, protože tady furt něco skáče. Furt se někdo něco ptá. Tak jestli je použitelný first person pohled? Ano. Pardon, že jsem to neřekl. Já ho nepoužívám, protože mám pocit, že je to trošku jakoby navíc, ale je dost možný, že někdo to v tom dokázal hrát. Ale mám pocit, že ta hra je ta opravdu spíš stavená jako ta Tomb Raiderovka. Můžeme se samozřejmě tohle chvíli jakoby dívat. Můžeme i očima démona, myslím, jo. Jo. Akorát to na červeno. Vidí oranžově. Jaký měla hardwareový nároky, k tomu se ještě dostaneme. Dál tady bylo, je docela zajímavý, že si na to dělali vlastní engine. Nesvětil se autor, proč třeba nepoužili Quake 3 Arenu engine? No, já si myslím, že to byly finance. No, to je jedna věc. A druhá věc je, že ten Filipův Fidův, jak se mu říkalo, engine byl opravdu dobrý. Jako to je vidět, jo?
že to je prostě dobrý engine a nebylo nutné používat něco jiného. A oni vlastně jakoby z toho, my jsme říkali, že Bohemka tenhle engine vlastně do dneška používá na armě, nebo nějakého části, což jenom svědčí o tom, že to bylo opravdu kvalitní. Tak, a já jsem říkal, že jako některý, jo, tady třeba je vidět, že tohle je dlaždice, která sem nepatří, že jo, klasika. Jo, jasně. No. Nenápadný. Tak, co tady bylo dál? Nedá rozbít, jo, to first trošku to teda trvá. Myslím si, že obtížnost logických hádanek už si nějak naťukával. Tam je jenom ta jedna nejtěžší hned na začátku, to je ta rozrazovací. Tak, Jeremy píše, El Matador, Shade, Guka 2, na celou řadu českých her se v průběhu času téměř zapomnělo. Máte nějakou oblíbenou českou hru, která by si podle vás zasloužila větší pozornost? Mně napadá Chameleon a Cold War se to jmenovalo. Na to se všechno dostane v našem artefaktu. Tak, přesně tak, těšte se. Neříkali jste, že hlavní hrdina je brácha archeologa? Já jenom, že tam tak rozkopáváte egyptské vázy, jako by se nechumelilo. No prostě ty bráchové. No, tak to prostě je. Je možný jednou ranou mečem sejmout víc nepřátel? Je možný je poškodit, určitě. Umělou inteligenci jsme rozebírali. Dál tady nic dalšího nevidím. Tak a my se teďka dostáváme do takové fáze, kterou bychom si mohli pojmenovat faily a fuck upy. Ano prosím, pojďme říkat slovo fuck up, protože to se mi omrzí. Protože Shade měla jít do světa, tak měla i anglickou produkční. A ta chtěla, aby hrdina místo meče měl raketomet. A víte proč? Protože v Sirius Samovi má hrdina raketomet a nepřátelé vybuchují. A je to prodejní hit. Takže to Shade musí být taky. To byl samozřejmě problém, protože ta hra na to absolutně koncipovaná nebyla. A nakonec se teda podařilo vývojářům z toho požadavku tak nějak vykličkovat tím, že, jak vidíte, hrdina má Desert Eagle. Jenomže, jak vyřešit problém nábojů ve středověku, nebo ve starověkém Egyptě? A z toho byli teda docela takový rozpačitý a docela smutný, že musí řešit takovouhle věc a nakonec se teda dobíjelo v tom Magic Shopu, který jste viděli. Ale teď se dostáváme k tomu fuck upu, který byl jako, já nevím, ten se nám nevejde do záběru, jak byl veliký. To je monumentální. No. Tak, ptali jste se na fyziku, pojďme se bavit o fyzice. A Senegal se totiž rozhodla, že budou podporovat fyzikální engine Mekwon, psáno s kvéčkem, Mekwon. Nějaký švédský, že? Švédský fyzikální engine. A proto bylo nutné část efektů naprogramovat právě pro něj. Aby teda bylo jako jasný, že bez toho engineu to prostě vypadá hůř, jo? Takový to Mekwon off a Mekwon on a najednou je to prostě úplně jiný. Takže většina věcí v Shade šla rozbít a hodně z nich šla i zapálit. Takže ta fyzika tam měla svoje místo, jako bylo to vidět. Jediný, co nebylo fyzikální, tak to byl hráčův avatar. Z toho důvodu, že musel být prostě jednoduše ovladatelný z klávesnice. No a lidi z Mekwonu udělali pro Shade speciální knihovnu, podle který to mělo všechno fungovat. Prostě byla to knihovna, do které ta hra byla prostě napíchnutá, tahala si z ní prostě tu logiku té fyziky. Jenomže, firma Mekwon omylem nastavila datum vydání jako konec funkčnosti té knihovny, ne její aktivaci. To znamená, že v den, kdy ta hra vyšla, tak místo toho, aby se ta knihovna aktivovala, tak ona se naopak deaktivovala. To je fenomenální. A s tím se to vylisovalo. Takže ode dne, kdy to vyšlo, tak nikomu fyzika nefungovala. Věci prostě propadly po startu podlahou a hráč chodil víceméně v prázdných levelech. Protože, jak jsme říkali, ten jediný nebyl fyzikální. No jo, jenomže v recenzích to dostávalo desítky, devítky. Pojďme se na to podívat, jak to vypadalo. Tady máme hodnocení. To vůbec nejsou špatný hodnocení. Dokonce tam vidíte od tam Adventure Level, World, je tam 10 z 10. Game Chronicles 87%. Spousta osmiček.
když zaokrouhlíte, tak jsou to devítky, je tam i ta desítka, to jsou prostě super hodnocení. Tak momentíček, ta hra prostě po vydání nefungovala. Ale dostávalo to takovýhle hodnocení, takže to... Korupce, podplacení, recenzenti, to je strašný. Přesně, no. A teď jako pojďme si říct něco o zkratkovitém myšlení a jednání. Uh-huh. Když prostě nějaká hra, která jako všem doma nefunguje a vypadá blbě, dostává vysoký hodnocení, tak zatím automaticky prostě vidíte, co? No prostě korupci, jsou to hajzlové, berou za to peníze. Herní, novináři. Neuvěřitelný, prostě to mě zajímalo, kolik stovek tisíc oni dostali, ale no. Tak si to asi domyslíte v tuhle tu chvíli sami, že to bylo celý o tom, že novináři to hráli bez... vlastně ještě s tou aktivovanou fyzikou, že tak, to hráli před vydáním. Tak. Takže ta fyzika byla aktivovaná. Takže, můžeš se vrátit do hry. Tak, jdeme zpátky do hry a nejenom, že jdeme zpátky do hry, ale my jdeme i back to the paper a budeme se podívat na dobové recenze. Protože dobové recenze jsou zajímavé. Živou vodou našeho artefaktu. Jsou živou vodou našeho artefaktu a podíváme se na skóre číslo 129, kde to dostalo hodnocení 66%, recenzovala Kalandra a píše český pokus o hororovou akční adventuru, kde druhá složka výrazně ztrácí. A s hororem to také díky systému 30krát vstoupíš do stejné řeky není až tak slavné. Pokud ale přijdou opravné peče a první už je podle všeho na cestě, nabídne Shade komukoliv pěkných pár hodin herního vyžití. Dále tady máme Games.cz 7 z 10 od autora Davida Ducháčka, který píše, Shade je pouze lehce nadprůměrná hra, ale je tam 7 z 10. To není jako úplně lehký nadprůměr. Přesně. Tak jako to bylo to recenzenské hodnocení. Že? A, jasně. Průměr byla 8/7. Mm-hmm. Častokrát 8. Tak je to pouze lehce nadprůměrná hra, na které se podepsali zdlouhavý vývoj a spousta nejrůznějších problémů. Nudný design a architektura levelů, problémy s ovládáním, technické zpracování a další nedodělky. Celková hratelnost chybami citelně utrpěla a dost bych se divil, kdyby vás hra upoutala déle než na víkend. 7 z 10. Velmi slušná hra, ale asi vás nebude bavit. A nakonec tady máme... Já k tomu nemám nic. Level 118. Jako klidně to řekni. Já se za to nestydím. Jsem starý, no a co? Level 118, 80% recenzent Pavel Dobrovský. Jaký debil. Dobrovský, tyjo. To jméno mi něco připomíná, jenom nevím co. Mě Pavel... připomíná, že tuhle práci už dělám 20 let a říkám se, jak je to přes 20, jak je to možné. A Pavel, kdy jsi napsal? No. Velkolepé plány z českých luhů a hájů bývají často odsouzeny k trapnému výsledku. Návrháři Shade ale dostali slovo a vypustili do světa hru, která se bude s chutí hrát i jinde než uprostřed evropského kontinentu. Dál v dalším odstavci je nepřátelský rozum, je někdy až nepříjemně ostrý, to když utíkají na optimální dostřelovou vzdálenost, nebo bez problémů sledují hráče za několik rohů. Ten, kdo má trénink z FIFA 3, může dokonce zkusit malou stealth akci a využít pole pohledu nepřátel otočených zády. A nakonec verdikt, lineární akce vyvážená plošinkovou gymnastikou a mírně logickými překážkami. Jednoznačně parádní technické provedení posunuje českou vývojářskou scénu zase o něco dále a vystačí na dlouhou dobu. Za tím si stojím. A já musím říct, a nejenom proto, že sedíš tady vedle mě, ale no, že dávej prostě, si pozor, jako teď. Že prostě už tehdy si psal jako oparník líp než ostatní. To, ne, když koukám, děkuju, to slza ukápla. Jo? No, trošku. No, že nám je vlítla moucha do oka. Já tady teď jsem právě ten našel jednu takovou tu jemnou logickou záležitost, že nevím, jak se otevřou ty dveře samozřejmě. Aha. Tady jsem totiž nějak předtím jako nebyl. Tak pojďme do Francie. Pojďme do Francie, protože... Jak to uděláme? Budeme se bavit o lokalizacích a o tom, jak se Shade dostal na zahraniční trhy, protože Shade vyšla i v národních lokalizacích, což byl příběh sám o sobě. Například Francouzi dodali podklady na poslední chvíli a to není nic neobvyklého, oni to mají v krvi a musím říct, ať už jako u průši, nebo když jsem byl ještě v 1C, Francouzům to vždycky trvá, nevím proč. Protože jsou to Francouzi. Němci kecali do příběhu teda a jeho logiky a
Nejtypičtější, nejtypičtější, a kdyby se mě zeptal, jak to bylo s ruskou lokalizací, tak já bych to věděl. Já bych to pravděpodobně věděl, protože Rusové ty podklady nikdy nedodali. Ale potom poslali do Cenegy hotovou verzi, protože prostě nahackovali ty zdrojové soubory té hry a prostě to tam namlátili někudy bokem. Typický, opět naprosto typický. Mimochodem pro hru Shade vyšlo i demo. Já jedu na pavouka. Už ne. Zabij pavouka. No. A Jabba si dal záležet, aby měl 66,6 MB. Chyba! Byla opět chyba, to protože... To opět fuck up. Což byl problém, protože tehdy už byli lidi zvyklí na to, že ty demoverze měly 400-500 MB a najednou, když něco mělo 60 MB... To bylo divný, že jo? To byla nějaká jako amatéřina. To přece nemůže být kvalitní hra, že jo? A ještě jeden fun fact vám sdělíme. A ten přebal té hry tak dělal Adolf Lachmann podle fotky Radka Wolfa. Máme ji tady? Máme. Máme tady přebal. Ale nemáme tam, máme tam přebal, je to ten Jabba cover. A tady vidíte teda Jabbu vpravo a vlevo. Jabba a jeho dvojče. A ten cover, jak vypadal potom nakonec, oni vyfotili jak Jabbu, tak Radka, ale Jabba měl nevhodné oblečení a Radek se na to jakoby víc hodil. Takže na tom artu od Ady, který je teda jakoby, je takový, jakoby řekněme, realističtější, tak snad dokonce ta ruka, která tam čouhá z toho rukávu, tak ta je jakoby původní, jo, že ta není nějak zvlášť jako upravená. A ten zbytek je předělaný na podobu hlavního hrdiny. Vlastně můžeme se na ní znova podívat do hry, abyste viděli, že nekecám. No, vypadá podobně. Tak pak, že jo. Musí, no. Co mu zbývá. A máme tady určitě i další jako nějaký funny fakta, který bychom mohli říct. Je to tam dole ještě trošku. Když zajedeš, říkali jsme easter eggy. Ještě jeden vlastně tam krásný easter egg. Nefandus se jmenuje ten obelisk, který je jakoby na konci a který je pokrytý jako nejrůznějšími nějakými hieroglyfy a těma věcma. A jestli si pamatujete z Indiana Jonesa jednoho, tak tam mezi hieroglyfy R2-D2 a 3PO a z Hvězdný válek, tak oni tady vlastně na těch hieroglyfech na tom obelisku mají Turikána. Takže to je jako taky pěkný easter egg, kdyby vás to nějakým způsobem bralo tyhle ty věci. Neměla tahle hra pokračování, protože prostě nějak jako na to nebyla asi moc síla kreativní, plus navíc výváři už měli rozjetou Alpha Prime, což je teda mnohem smutnější příběh vývoje. Tohle je vlastně úspěšný příběh, příběh úspěšného vývoje. Alpha Prime to bylo horší. Ale uvažovalo se o konverzích, které měly být pro Xbox. Tam se dokonce podařilo rozchodit několik úvodních levelů a fungovalo to. A potom, a to je jako velká legrace, a prý to tam taky na tom běželo, Mirek Papež měl v Ceneze na povel předělání téhle hry na tohle. Ano, na Nokia Engage. A prý to tam jako v nějaký podobě opravdu jako... Jo. Já mám takový dojem, že jsem možná nějakou... Máme Engage. Že jsem nějakou verzi zahlídnul někde na nějakým 1C-čkovým FTPku, ale to už samozřejmě... To byla ta chvíle, kdy jsi to měl stáhnout. No jo. Protože teď už by se to promlčelo, že jo? Teď už by to bylo v poho. No jo. Dobře. S Rusama, tyjo, jeden nikdy neví. Nebudeme zabrušovat. Tak, ale my už jsme teďka opravdu na konci našeho vyprávění. A opravdu. Tak já už teda nemám střílet pavoučky. Asi nemusíš střílet pavoučky. Jo, my už tam ani nejsme vidět. Aha. Nebo jako máme to hra tam hezky, není. Máme to hezky za sebou a já si myslím, že můžeš začít schrnovat ti. Prosím tě, můžu se tady podívat jenom do toho scénáře? Určitě. Ale prosím vás, takže Shade je lineární akce vyvážená plošinkovou gymnastikou a mírně logickými překážkami. Jednoznačně parádní technické zpracování na svou dobu, pochopitelně, posunulo tehdy českou vývářskou scénu zase o něco dál a vystačilo a vystačí na dlouhou dobu. Jsou to slova, které jsem napsal do té recenze před roku 2004. A za kterými si stojím do teďka, bylo pro mě neskutečná téměř až slast vrátit se do Shadea, do Hněvu andělů, ještě teda jako s tím strašidelným českým dubbingem, a procházet znovu o ty úrovně a uvědomovat si, do jaký míry tahle hra předběhla dobu, ale neměli její autoři dostatečné zkušenosti na to, a zřejmě ta Cenega neměla takovou tržní sílu, řekněme, nebo takovou marketingovou sílu,
aby se ze Shada stala něco víc, aby se ze Shada stala opravdu jako uznávaný mezinárodní titul hodný následování. Ve své době se to hodně srovnávalo s těmi ostatními Tomb Raiderovkami, ale v tomhle bylo prostě něco a je v tom něco víc, než je ten Tomb Raider. Já doufám, že během té hodiny a čtvrt, co tady jste poslouchali a koukali, tak jste to pochopili, že jsme vám to třeba trošku jakoby předali. To, že tahle hra rozhodně nepatří mezi ty zapomenuté karty českého herního průmyslu, ale zaslouží si, aby se o ní vědělo a aby se o ní mluvilo. A jsme rádi prostě, jsme rádi, že Kuba Smetana nám ji nadiktoval, aby jsme ji udělali, a že Honza Zámečník, samozřejmě Klobouček, nám řekl všechno, co jsme o tom potřebovali vědět a možná ještě něco víc, co jsme o tom vědět nepotřebovali a proto jsme to neřekli. Tak, nádherně shrnuto. Já si na Shade vzpomínám jako na, nebo vybavuju si tak, když jsem ji tehdy hrál, že to byla hra, která opravdu na mě působila takovým dost západním dojmem a dokonce mám pocit, že jsem snad i chvilku si myslel, že to opravdu je jako západní hra, která byla jenom lokalizovaná do češtiny. Takže myslím si, že bych si ji snad nakonec mohl i znova nainstalovat a odehrát. Hele, zkus to. A jenom vlastně ještě jeden fun fact. Myslím, že tehdy za Cenegu tam jako PR vystupoval marketingový člověk, vystupoval Petr Bulíř. Takže občas v těch rozhovorech jako se vyjadřoval Bulda, Petr, velký Petr. To muselo být kvalitní. To muselo být kvalitní. Dobrý. Tak jo, tímhle bychom to mohli úplně v pohodě ukončit. Tak jo, konec. Kdyby tady nebyl... Kdyby tady nebyl Artefakt, pětiminutovka na konci kdyby tady nebyl Datadisk, já to vždycky udělám. My to děláme schválně. Pojďme to na něco přejmenovat. Pojďme tomu všemu říkat stejně. Tak jo. To tak jo. Vyřešilo problém. Datadisk, pětiminutovka na konci našeho Artefaktu, ve které plníme přání jednomu z vás, našich patronů na úrovni pokyn z režie. Podívejte se pod tohle video, kde je odkaz na Patreon, pakliže nevíte, co je to Patreon, tak si na to klikněte, a pakliže to víte, tak si na to taky klikněte a dozvíte se tam všechno podstatné pro to, abyste mohli projekt Retro Nation podporovat, pakliže vám přijde, že vyrábíme nějaký zajímavý obsah. Ta úroveň pokyn z režie tentokrát ji využil pán, který se jmenuje Martin Brustík. Martine, ahoj. A Martin si přál jednu hru, na který se vlastně on zastal závislý, když ano. Začal hrát. A já mám takový dojem, že Martin Brustík nás pravidelně zásobuje starýma klasikama z Game Boye, případně z Game Boye Color. A nejinak je tomu i dnes. Protože se podíváme na Mario Picross. Mario Picross a Mario... Ne, no. Tam tu 16.9, já to šoupni. Tak a Mario Picross je věc, kterou já jsem neznal, ale teďka trošku lituju toho, že ji znám, protože je to takovej ten typický, nenápadný, logický hlavolam, který vás zaměstná na dlouhá a dlouhá odpoledne a večery a Bůh ví, co ještě dalšího. V podstatě, abych vysvětlil, o co jde, je to taková kombinace sudoku a hledání min. A vy v podstatě tady máte tohleto herní pole, kde máte nějaký čísla nalevo a nahoře. A ty čísla vám říkají, kolik políček v tom daném směru musíte jakoby odkrýt nebo rozbít. To znamená, tady v téhle řádce je jich 15. Zároveň vím, že tady ve sloupci dolů jich je 15 taky. Tady 15 taky a tady 15 taky. Pokračujeme dál. Máme tady 15 bloků směrem dolů. A teďka jdeme třeba po řádcích, tady víme, že jsou dva bloky, pak je nějaká mezera a pak jsou zase dva. To nám docela sedí. Pak tady máme zase dva, pak máme 9. Už se nám to tady rýsuje, teďka tady víme, že... Ne, špatně. Tak když udělám špatný tak, protože jsem to dobrý, udělal tenhle, upozorní. Tak mi to odečte čas z té časomíry. Tady vím teda, že jsou dvě, tady zase dvě a vlastně to, co tady vyrábíme, je nějaký obrázek a to může být cokoliv. Je to taková malá záhada.
ještě vlastně můžu odťukat tady tímhletím směrem dolů. A schválně napište nám do chatu, jestli tady tuhletu záležitost buď to znáte, anebo jestli jste hráli něco podobného, anebo jestli najednou máte neodolatelnou touhu si tuhletu věc zahrát. Případně přijímám tipy na to, jestli už víte, co z toho vyleze. To je nonogram, Honzo, víš? Tomu se říká nonogram. Jo, co je to nonogram, prosím. To je tohle. Aha. To je to, co děláš, to je hlavolam, při kterém je okolo mřížky umístěna legenda s čísly a pomocí nich lze získat obrázek, jak říká Wikipedie. No, no, to je ono. Takže to je ono. Tak, to musím zavíst do lábíčka, to je dobrý. Že jo? A já se musím přiznat, jako tady tohle to znám, jo? To je Game Boy. To je Game Boy. Tak a ještě nám tady chybí jedna. To je dobrý, to je dobrý. Pink. Je. A máme hotovo. Já mám ti ho to ještě takhle vykreslí. Tak mi ho vykreslí a já když to tady odkliknu, tak navíc ještě dozvím, že je to Game Boy. Game Boy. Je to Game Boy. Je to Game Boy. A přiznám se, že tady u této hry jsem fakt vytuhnul asi 2 hodiny. Lidi to znají. Znají to. To je dobře. To je dobře. Tak a tady už to začíná být takový docela složitý, protože už tady nemáme nějakých 15 v jednom řádku a 15 v jednom sloupci. To je drsný docela. Ale teďka už musíme teda přemýšlet. Přinejmenším víme teda, co my víme. 7-7, tam bych začal docela, no. 7-7, ano. Jasně. Protože to bude tahle, no. 5-7. A z druhé strany to samý. A tady bude 7. Tak víme, že tady bude 5 tím pádem. Mhm. A bude tady mezera a tady bude 9. Mhm. Tak. No bude to samý na druhé straně, jo. Takže jako jo. On se asi hodněkrát dá spoléhat na to, že je to zrcadlový, že jo. Člověče, taky tam byl, jsou tam obrázky, které jsou jenom jako z jedné strany, nejsou symetrický, a je tam třeba bota. A bota jasně, docela, jasně. Zkusíme, ale tohle vypadá, že bude symetrický. Dobře. Tady nevím. A nad tím teda taky, teoreticky. Tak, to by mohlo být taky. Jasně. A ještě je tady jedna vychytávka, kterou jsem neukazoval, a to je, že vy si můžete označovat podobně jako v hledání jo, body, jo, kde stoprocentně nic není. Tak, tady budeme mít 6 a jasně, 6. Jasně, to samý pod tím. To samý pod tím. 6 a 6. Jo, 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 jo. Tady si to označíme, že tady už nás to vůbec nemusí zajímat. Tady taky. Aha, aha. Tak, 1-1 a špatně. Tak asi, no já bych to dal teda taky tam někam k té pyramidce. Nebo k ono to bude tady někde naprostřed. Já bych to dal doleva, já bych to dal doleva teda. Tady jo, tam to nebude. Zkus to. Není to tam. Není to tam. Já si myslím, že to je tady. Aha, ty to znáš, ty mizero, ty jsi to hrál. Už nám tady něco vylejzá. Tak, takhle, takhle. A já tam pořád nic nevidím teda. Teď už to musíš vidět. Hvězdička, je jasně. To hvězdička. Krásný. Je to hvězdička. My bychom měli nechat naše diváky dlouho, dlouho hádat. To je dobrý. Tak, no a vyšlo to na Game Boy, není to úžasný? Tak, ještě tady uděláme. Jo, to je super. Dvě. Tady někde bude 1, předpokládám, že na jo, středu. Jasně. Tady 2, tady budou 3. No pod ní budou taky 3, že jo, jako směrem dolů. A tam bude ještě, tam bude 7, takže tam rozšíříme symetricky. Hezky. A máme to. Tyjo, to je dobrý, to je dobrý. Tak jo. Já si myslím, že to tohle by jako demonstrace úplně v pohodě. Děkujeme, Martine, děkujeme. Neznali jsme to a rádi jsme to poznali. Mně se to líbí a jsem z toho nadšen. Mario Picross, mám dojem, že nějaký moderní verze existují, buď to na Switch nebo na 3DS-ko. To je takový koncept, který na těch handheldech od Nintendo no, jako bude fungovat bych se, kdyby navždy. To nebylo na mobilech. Nonogram, když se dá nonogram. No jo. Je tady toho hodně. Je tam toho hodně. Vela. Ale sadím se, že to nebude mít stejně otravnou hudbu jako tady tahle ta záležitost, protože jako po chvíli jsem tu hudbu musel stlumit a jinak by mi z toho praskla. Japonské malované křížovky. Tak jo, už se stahujou. Výborně, výborně. Tak a to je pro dnešní artefakt skutečně všechno. Těšte se na ten příští pátek.
budeme vysílat artefakt tady o téhletý úžasné věci. Je to Panasonic 3DO, neboli 3DO Interactive Multiplayer. Tahle ta fantastická konzole, která teda šíleným způsobem selhala a zůstal z ní skutečně jenom takový historický artefakt. Takže do slova a do písmen. My se tady na ní příští týden podrobně podíváme. Děkujeme vám moc za vaši přízeň, pak když jste dokoukali až sem, tak jste úplně úžasný a nezbývá nám nic jiného, než vám popřát pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se krásně. Čau.